strana 40 cvičení 2 přečteme si zadání vyřešte slovní úlohy vypočítáme si úlohu A hosté se po čtyřech posadili ke 12 stolům na dva hosty však nezbylo místo kolik bylo hostů Mhm tak si vezmeme linky a vezmeme to od začátku ještě jednou a budeme to řešit jako detektivku, co se vlastně stalo. Hosté se po čtyřech posadili ke 12 stolům. Takže co vím, že čtyři hosté seděli u jednoho stolu. Jeden s jako stůl, čtyři hosté. Ale těch stolů bylo 12. 12 stolů a teď nevím, kolik bylo těch hostů. Takže to si hned vypočítám. 12 krát 4, 12 stolů po 4, 4 krát 10, 10 a 2 krát 4, 48. Takže to už vím, kolik bylo u všech stolů. To by bylo jednoduché, ale pozor, na dva hosty však nezbylo místo. Takže Plus dva hosté. Ti si neměli kam sednout, takže 48 plus ti dva hosté rovná se 50. Jaká byla otázka? Kolik bylo hostů? Hostů bylo 50. Podíváme se. Ano, hostů bylo 50, takže jsme si vypočítali úlohu A, no a úlohu B vypočítáme v následujícím videu.